O čo sa jedná, ale Tomáš Zejda zatím odmítá i jen naznačit nové svědectví listiny, zatím můžeme jen spekulovat. No tak právě o tom se vidí, ještě teď tu chvíli nechci mluvit, ale televize Prima bude první televize, která to ode mě vrátí. O možné obnově řízení bude rozhodovat soud v minulosti, to ale několikrát odmítl. Zastání nemají, říkají nechání u nového ministra spravedlnosti Roberta Pelikána. Naopak pro obnovení řízení je třeba předseda ústavního soudu Pavel Rychetský nebo investigativní novinář Josef Klíma. Je to měl za ně odsouzení spravedlivě na doživotí, takhle by se s ním mělo zacházet. Já netvrdím, že tajnik je nevinný. Jenom tvrdím, že pro mě po studiu toho spisu, toho rozsudku vznikly velmi vážné pochybnosti. Všichni svědci Klíma teda pokuše změnili svý výpovědi. Čili ty svědci, kteří předtím svědčili tajíkův neprospěch, tehdy před těma víc než 20 lety, tak dnes svědčí jeho prospěch, tvrdí, že jejich výpovědi byly manipulovány policií. My samozřejmě budeme i nadále s advokátem Jiřího Kajínka v kontaktu. Jakmile bude mít žádost o obnovu procesu dopsanou, určitě se dozvíte, jaký nový důkaz se podařilo najít. Ondřej Kuřízek, Prima TV. Měst, stovky kilometrů, unikátní projekt zpravodajství jako na dlani. Prima jede opět za vámi. Každou sobotu vysíláme přímo z vašeho města a strávíme s vámi celý den. Přijďte za námi, tuto sobotu se na vás těšíme v Brně. Policie z Mínska na Klatovsku řeší od včerejška případ nebezpečného vyhrožování. Muž tam někdo hodil do schránky obálku, jenže místo, aby v ní byl dopis, byl v ní ostrý náboj. Kdo a proč mu vyhrožuje? To zjišťovala Kateřina. Velmi nepříjemné překvapení čekalo v dopisní schránce na 61-letého pana Milana Běleckého, který žije v tomto...